se Maky a vítám vás zase v další Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme vánoční escape. Nebo oby. Není to escape, je to oby. A máme tady, že budeme zachraňovat Vánoce, takže uvidíme, co budeme zachraňovat. Nebo respektive jestli dárky, nebo vánoční stromeček, nebo obecně celý Vánoce. Máme tady krásného elfa i s ouškama. Oh. Ano, krásně k nám mluví. Ano. Jasně, máme jít dovnitř, jasný, a máme ho najít. No jasně, sam tu workshop, prostě tam, kde zase vyrábí ty dárky, prej, jo. Ty vážně, Maky, hned to. První věc, hned zabiješ. Já jsem měli to, no nevadí, no, legraci. Tak jsme se trošku pobavili. Dobrý, sem jeli to, to předvánoční, jo, budeme to tomu tak říkat. Ano, ano, přesně tak. Maky je předvánoční, jeli to. Přesně, trošku mi to připomíná jak perníkovou chaloupu, nebo jako, že to je z perníku, není to jako, že to je prostě z perníku. Ale nahoře, jak ty dárky jezdějí, čiž na to. Hustý. Vypadá velmi pěkně. Musí se nechat, že ta textura tady jakoby obecně toho baráčku, toho dřeva, tak vypadá moc hezky. Myslím si, že tohleto jsme možná ještě neměli nikde. A navíc je to hezky barevný, co si budem. Jo to jo, jinak teda neženej, ale teďko ty... Je kukýsky. No, ono to vypadá jako kukýsky, ale ty ďubky, jak jsou tady 3D, no tak ty nevypadají moc jako kukýsky. No to je čokoláda. No, no to moc tak nevypadá. Maky? Mlíko. Já jsem chtěl být v mlíku, tak nic. A skoro tam seš. Jinak teďka mi připomíná, Venda bude pec takovýhle podobný kukýsky, sice ne takhle s tou čokoládou, ale něco podobného, tak jsem zvědavá, jak se mu to povede. To dělat spolu. Zítra? No. Ne, jasný, určitě spolu, jasný. Jo. Víte ta Makina, no já víš co, já jdu hrát Fortnite, čau. Víš co, já si radši budu pustit seriál, který jsem už viděla, vůbec mi to nevadí. Cože? Dovnitř nejdu, dobrý, už jsem se řekla, že bychom tam měli jít, dobrý. Dobrý. Tohle by mělo být úplně všude, to je tak boží, že byste nemuseli prostě chodit. Já teďko nevím kam. No to já taky kam nevím. Kam teď? Já to nevím. Jo, možná sem. Ne? Kurňa, tak kudy? Já nevím, když, tak asi jako do toho šedivýho normálně. Nebo počkej. Jo, sem, do toho šedivýho. Jo? Jo, máš jít normálně dál. Jo, děvora dolů, aha. Děvora dolů. No. Tohle ta mapa, jenom chcou tě říct, že mi strašně připomíná mapu v Murdrovi, jak je ta vánoční. Jo, mě zase tohleto dole připomíná pistáciou a jahodovou zmrzlinu. Okay. Jako fakt jako textura prostě zmrzliny, klasický kopečkový, jo? Když takhle jako si vezmete takhle tu lžíci na tu zmrzlinu a uděláte takhle tu rajhu, tak to přesně takhle vypadalo. No nic. Tady mám nějaký koberce nebo co, nebo nevím co to je. To jsou prostě dělat ty mašle, jenom roztáhnutý. Aha. Bych řekl teda. Ok, tak to by mě nenapadlo. Nebo zabalování, takový ten balící papír. Proč mám jenom 8 a ty 9 těch? Já nevím. Ale check... Kde seš ty? No ještě, tam je nějaký checkpoint. No tady je, no. Jo, je dobrý, já jsem se právě lekla, že jestli jsem vůbec nějaký prošla, jako neprošla, jo dobrý, fuj, jsem se lekla. No znáte mě, že jako nikdy neprocházím, nebo se to tam nezapočte, a jak si najednou měl víc než já, tak já, ty vogo, ne, já jsem nějaký neprošla. Tak jsem se začala vracet, ale dobrý. Ale jednoduchý, kdyby náhodou, tak se ti to přestane započítávat, že jo? No právě, proto jako zase bych nechtěla jako umřít a jít třeba od třetího levelu. Chápu. Sice by to bylo od osmýho, ale to je jedno. Počkej, my máme jít do dárku? On nám řekl, že máme jít do dárku a že nás to vezme... Je, tady je unicorn. Že nás to vezme do... jako za Santou. Jednorožec tam je. Za Santou, tak jo, tak půjdeme do za Santou. To má mě teďka mám chuť si pustit starou pohádku Poslední jednorožec. To je. A někdy si to pustíme a je to hezký. Vůbec neznám. No, je, málo Freddy. Kdo jí zná, ale je fakt hezká. Okej. Okay. No jednoduše je v rychlosti, já tomu stejně musím říct. Jednorožec, který prostě je na světě sám a neví proč. A jde se jako do světa vydat, proč je vlastně sám. Lidé ho vidí jako, že to je kůň. A dál povídat nebudu, okay. Kde vlastně jsou ty jednorožci a tak. No nic. Letadílko, hustý. Jdem dám. Nevím proč, sice je to vánoční, ale teď mám chuť si zahrát i Harryho Pottera.
Co? Starýho. No, sama, si vojo. Ježiš, nejmenujem do Santy, ježiš, ten má vyboulený oči, ale mu vypadly. Jakže jako v podstatě vlezeme do Santy a... A jsme v jeho puse, nebo žaludku. Ježiš, on má ledové srdce. Takže to je taková ta klasika prostě, že jenom zase vlezeme dovnitř. Jo, my ho musíme tím pádem jako rozehřát nějak? No, vlastně jo. Jinak tady asi jí marshmallowy, nebo co to je. Kýžděle. Jo a jo. Ježišmarja, co je zase tohleto? Vůbec nevím. Já radši čekám. A vím, stělo se ti to. Sakra. Takový to člověk nikdy neví, kdy vlastně to půjde dolů a kdy zase nahoru, protože to bylo pokaždý jinak. O, máme tady opět ty kukýsky. Co, nevypadají jako kukýsky? Lavendy? Ano, nevypadají velmi. A jo, tady máme, je. Kurňa! Sakra, to jsem nevěděla, že potomhle nesmím mít. Dobrý, no tak ještě jednou, teď už budu, skákat. A tady jdeme po divných kostí, nebo chrupavkách, nebo co to je, a jdu do srdce. Jsem v srdci, objevím se v srdci nebo někde jinde. Houby, my jsme fakt v tom srdci, hustý. Hustý. Pé, zamrznutý, jak kdyby dostal na ně infarkt. A my ho potřebujeme prostě nějak zase jako rozbouchat, jo, teďka lidi berte to fakt snad. S nadhledem, jo, já si z toho nedělám srandu, jako infarkt není jako jednoduchý ani prostě to, ale jako v tomhle smyslu, jako v tom obíčku, jo, já to tak beru, jo, že to je prostě vtipný. Prostě ho musíme rozbouchat, no, prostě musíš začít flákat do Santy a čau. Ano, přesně, musíme být taková ta potvůrka, která tam začne dělat nějaký bordel, jemu se to nebude líbit a bude chtít opět jako to srdce, aby začalo pracovat, chápeme se. Dobře. Jo, ještě takže... tam je tlačítko. A jo, vidím, já ho mačkám. Jo. Nemačkám, wow. Musím jít nejdřív ke dveřím. Na to, aby jsme nechali rozmrznout to Santovo srdce, stačí, když zmáškneš tyhle dvě tlačítka. Co to je za kravinu? A jedno já mám. Říkám, že co to je za kravinu, víš, protože jako... Takže od teďka, lidi, Santové mají v srdci dvě tlačítka, aby mohli každý rok na Vánoce dávat dárky. To spíš je, že každý má na 100% v sobě dvě tlačítka. A vlastně, když se dostaneš do toho srdce, tak to ani zapneš a je to v pohodě. No. Jako je fakt, že kdyby někteří lidé měli vypínač, tyjo, tak to hned využívám. Dobře. Jako fakt. Jo, máme se dostat teda... Přestane to někdy? Jo. Teď. Ježiš, to bylo fakt jenom na chvilinku. No, já jsem radši si zastavil. Tý bogo, tak dlouho to trvá, jenom chvilinku, to je prostě puštěný. A když to... Dá se to i obch... Nevím, podle mě se obejít nejde. Nejde, tak já radši čekám. Sice to dlouho bude trvat, ale dobrý. Ještě tady máme jedno. Krása, můžeme jít. O, třeba tyhle ty modrý donuty, ty vypadají celkem dobře, že bych si klidně i ten donut dala. Sice já je nejím, ale no, ten modrý ne, vypadal fajn hezkej. Mně se zrovna vůbec nelíbí teda. A ty se mi taky nelíbíš. Cože? To jsi neřekla. Jinak asi za chvilku máme konec, by řekla. Nebo ta před náma je tak pomalá nebo pomalej? Jedno z toho? Spíš pomalá. Jo, ona teďka tady umírala. Vánoční stromeček, no, jako není špatný, ale mohl by být lepší. Šmara, teďka musí mít fakt dlouho rovně, to je celkem nesympatické. Já jsem spadl! Úplně, dobrý, lahla jsem to. My teďka polezeme po stromě, nebo respektive ve stromu. Ve stromu. Lidi, schválně přiznejte se, kdo leze na stromy, když je hezky. A nebo spíš, kdo leze do stromu. No jako seš ve stromě, že jo? Čišmena, moc to rozebíráš. Schválně napište mi do komentářů, jestli jste někdy lezli na strom. Já byla na stromech furt. Nevím, já jsem měla být asi v životě ve zvířecím opice. No. Jo. Ale jako fakt. Okej, okay, tudy. Jsem tě dohnal. Jo. Víš, já jsem tam taky spadla na začátku. Ne! Ha, Vendo. Počkej, já se radši zabiju, tam byl checkpoint. Jako fakt. Jo, tam byl checkpoint. Dobrý, mám to. Celiana. Musím to znova. Jo, a my zase někam lezem, zase nás to někam portuje. Fakt? Jo, jsme na konci, ani jsme, sice nevím, jak jsme se sem dostali. Ani, tebe to portne
zase spadnul. Jdeme to portne v tom stromě, v té špičce stromu, ve špičce stromu do nějakého malého ledového ostrůvku se stromem. Sice nevím, jak ten strom tady vyrostl, no dobře. A seš na konci. Nice. Že tady hezky přeskáčeme tyhle ty ledové sloupy. A dostaneme se hezky nakonec, ano. Jinak takhle, když na to koukám, tak jsme stoprocentně točili Burger Tycoon, zlýho mekáče. Myslím, že všechno. Myslíš si, že všechno? Já se nejsem moc jistá tím, jak tam visí tou hlavou. Já myslím, že jo, těžko říct. Je to možný. Kdyby ne, tak nevadím. Jak si to vzal, ještě ne. Doufám, že se vám to líbilo, tohle se mi celkem líbilo, to bylo fakt jako dobrý a strašenská atmosféra, v tom je prostě jednoduše hezká atmosféra. My se uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.